Hlavně tu přednášku si potom vemte k sobě do firem, k zákazníkům a vyberte si z toho, co potřebujete. Je tam hlavní informace o tom, kdy přejít, na co si dát pozor a ke konci jsou potom nějaké základní informace o těch jednotlivých preprocesorech a kombinacích. A preprocesorech. A stecích na renderování statických obsahů a hybridních aplikací. Tak, důvody ke změně. A většina z nás řeší výzvy. Přečtěte si. A zase v podstatě řešením jediným je zdrhnout z toho monolitu, který je prostě pomalej, problém s databází, s kešováním, se vším a přejít na jednotlivý, moderně řečeno, mikroservisy. Jsou to CMSka, CRNka, generátory stránek, čili SSGčka všeobecného způsobu, ať se je to Hugo, na Goučku napsaný, Jekyll a spousta dalších. Díky tomu, že vlastně máme ty mikroservisy, jak jsme schopni generovat landing page, AMPčka, a zvláštní RSSK a spoustu dalšího obsahu. Dynamicky vlastně na základě aktuálních potřeb a toho, co vlastně ten klient momentálně potřebuje a na co máme programátor ve firmě. Tak, důležitý je, co vlastně potřebuje uživatel. Uživatel potřebuje primárně, aby ty stránky byly rychlý, aby se nesekaly. A spoustu dalších věcí, o kterých ani neví, což jsou jako technologie PVAčko, AMPčko a spousta dalších. Co potřebuje editor, čili ten člověk, který vlastně plní obsah, dává obrázky, dává texty, to je všechno tohleto. Speciální kategorie jsou dole seaři a kopíci, což jsou hodně nároční lidi, kteří potřebují mít všechno úplně maximálně jednoduchý. Takže z tohohle toho důvodu to dost naráží na těch monolitech, na špatnou ovladatelnost, těžkou customizovatelnost těch CMSek. Takže tihle lidi dělají největší problémy, když se vybírají CMSa. Tak, zase, klasika, sepsání, co potřebují jednotliví tady ti editoři, kopíci. Všechno víceméně znáte. Tak, nejproblematičnější z hlediska programátorů jsou experti, kteří prostě mají nejvíc požadavků. U těch title, descriptionů, keywordů, tak tam je to z povrchu jednoduchý. V okamžiku začnou chtít dědičnost, rekurzivnost, hlídání, duplicit a podobně. Takže tím se dostáváme už na další složitost, kterou vlastně ty monolity ani nejsou připravený. U těchto zřešení si vlastně můžeme jednoduše doprogramovat jakýkoliv modul, který nám to zpracuje, protože jsou všude data otevřený přes APInu. A spousta dalších. Vývojáři. Bezpečnost. Všechny tyhle ty systémy víceméně renderují statický obsah, takže to nenapadnutelný. Je striktně oddělený vyrenderovaný obsah, teda pokud se bavíme o těch hybridních aplikacích, což je Nuxt Next. A takže jsou vlastně fyzicky oddělený. Pokud se bavíme třeba o API-driven CMS, jako je třeba Strapi, nebo content tady dneska byl od Kentika, tak ty jsou úplně na jiném prostředí, takže vlastně v podstatě ty weby jsou nehacknutelný, čili obrovská bezpečnost, jednoduchá škálovatelnost. Jo, pokud je tam nějaký obrovský trafik, tak záleží na nějakým běhovým prostředí to máte, jestli ty fyzický, statický rendery jsou, dejme tomu na FTPku, tak je to blbý, pokud jsou na AWS nebo něčem jiným, tak je tam většinou nějaký loader, který nebo load balancer, který se stará o své prostě automatickou škálovatelnost. Moderní technologie, s kterýma chceme dělat, že jo? React, Vuečko, spousta dalších. Goučko, třeba u Huga. Dedikované části systému pro konkrétní věci. Nemusíme se prostě hrabat ve složité dokumentaci typu trojky, WordPressu, kde je spousta problémů, jak asi všichni víme. A spousta dalších. Tak, vývojář. A hlavně, tohle to je asi tak pro nás nejdůležitější, aby si frontendák byl schopen dělat nezávisle na backendákovi, aby devopsáci mohli připravovat věci, aby jsme nemuseli na ně čekat. A samozřejmě testře by měli kompletní přístup k jednotlivým stagím, které vlastně připravit devopsáci. Vlastně všichni tihleti lidi můžou dělat současně, nikdo na sebe nečeká, díky tomu, že to je samostatný bloky mikroservisy. Kodéři, sáři, PPCčkaři, kopíci, překladatelé si jdou zase po vlastní ose. Takže víceméně programátoři, frontendáci můžou připravovat implementace z backendu a kodéři jim to potom prostě okrašlujou. Nebo kodéři dělají napřed a frontendáci implementujou. Tak, jsem to asi vypnul, co?
Tak, díky tomu, že to máme odtržený, vlastně to CMS jako takový, ten content management systém a vlastně renderovací aplikace, tak vlastně můžeme poměrně jednoduše implementovat do těch systémů AMPčka. Můžeme tam implementovat PVAčka jednoduše. Ve většině případů jsou to buď moduly, které pracují nad aktuálním obsahem a sami udělají magic, a nebo jsou to moduly, které jsou rozšířitelné a vlastně my customizujeme hlavně u těch AMPček, které konkrétní části se mají jakým způsobem zpracovávat. Vždycky u těch AMPček je lepší se udělat custom buildy, než přes regexy nechat tady tyhle ty pluginy to nějakým způsobem upravit. Tak, SSGčka. To je to vlastně nejdůležitější, co tady kluci přede mnou přednášeli. Kdy ve své podstatě jsme se bavili o nějakých statických generátorech stránek, který běží buď na Reactu, což jsou ve své podstatě ty, co tady byly, jsou nejpoužívanější. Z toho Gatsby je ve své podstatě takovej jednoduchý bouchač blogů, který toho až tak tolik moc neumí. Kdežto Next je opravdu plná palba se vším všudy, která se vyplatí nastudovat a podniknout do ní, protože se to prostě vrátí, ty znalosti. A co se týká těch SSGček dalších, tak já osobně teda mám radši spíš výučkový, což je třeba Gridsum nebo Nuxt. Jinak ten Gatsby a Next, to jsou víceméně bratříčci. Má to stejný funkce, Gridsum, Gatsby je víceméně klon, akorát jedno je pod Reactem, druhý pod výučkem. Nuxt a Next je zase úplně to stejný, pouze jedno je výučkový, druhý je Reactí. Všechny výhody, které tam vlastně ty hybridní záležitosti, tady ty čtyři vlastně poskytujou, tak jsou všude stejný, jo? Čili je úplně jedno, co si vyberete. Jestli máte radši React, nebojte se routerů, ságy, běžte po Nextu. Pokud se chcete odprostit a jít jednodušší cestou, tak výučko, Gridsum, Nuxt. Všechny tady tyhle ty generátory, což je třeba Gridsum, Hugo, Gatsby. Hugo je na Goučku mimo jiné. Strašně rychlý, umí inkrementální buildy, takže je to super rychlý. Já teda osobně používám Gridsum, protože mám rád výučko. A pak je tady ještě Jekyll, který je poměrně hodně stará záležitost, ale pořád výkonná, i když třeba dneska jsme se dozvěděli, že Bootstrap už opouští Jekylla na Hugo. Jinak tady na té stránce strategem.com je výpis neuvěřitelného množství statických generátorů. Stačí si vybrat podle chuti. U těch statických generátorů ještě potřeba si uvědomit, jaký šablonovací systémy zvládají. Dobře, konkrétně tady ještě nemám jeden, to je Eleventy, který zvládá neuvěřitelné množství template, snad i PHPkový. Jo, takže vždycky je potřeba se u výběru toho šablonovacího systému u toho SSGčka zaměřit na to, jaký template vlastně zvládá a pod jakýma chceme psát. Jestli chceme psát single file komponenty nebo to rozsekávat, jestli v Pugu, jestli v čistém výučku. Takže i to je potřeba brát na zřetel. Plus samozřejmě nějaké běhové prostředí, které tam je. Ty SSGčka obecně generují statické stránky. Jak vlastně teďka bylo řečeno v rámci toho Nextu, tak je několik úrovní toho generování. Buď základní skelet, který je hydratovaný potom JavaScriptem, nebo full render, který obsahuje opravdu veškeré data a potom je dohydratovaný třeba aktuálníma informacema. Princip je ten, že vlastně do SSGčka nám natečou veškeré informace. Markdown soubory, nebo data z apiny, jakýkoliv šablonovací systémy a výsledek je vždycky ten stejný. CSS, HTML, JavaScripty. V některých pokročilejších SSGčkách to má i práci s obrázkama. Takže to i automaticky přerendruje, přerastruje, optimalizuje obrázky. Je dobrý se podívat, jestli tam existuje plugin, který má knihovnu Sharp. Protože momentálně knihovna Sharp má nejlepší kompresní poměry a je nejoptimalizovaná i na výkon. U těch monolitů, tak všichni vlastně známe WordPress, Drupal, Joomla, z těch menších, ale masivních je tam pak Typo 3, hodně dobrý PHPkový je Graph, případně October CMS. To jsou typicky zástupce monolitů, který si kamkoliv kdokoliv nainstaluje, klidně i na klik, typicky na Virosu. A pak jsou tady ještě pod čarou takový menší služby SASový, jako je třeba Wix, České webnou nebo Webflow, který ve své podstatě dávají tomu klientovi už jen to CMS a nějaký klikátko. Takže
záleží zase, jakoby, jo, i tady ty monolity se vlastně rozdělují na to, co si člověk nainstaluje a potom se s tím trápí, anebo to vezme jako službu. Ještě bych tady klidně mohl dát taky ten částečně tu starší verzi toho contentu. Jo, Kentico vlastně přechází na content na tu novou headless platformu. Tak, teďka se dostáváme k tomu vlastně, co to headless je, jakým způsobem to vlastně funguje. Klasický monolit vlastně v sobě implementuje dvě vrstvy. Jak tu frontendovou, čili vlastně ten build to a ten interpret toho HTML, nebo ten render toho HTML, tak i vlastně ten backend, což je databáze a spousta dalších věcí. U toho headless řešení to vlastně roztrhneme na dvě části. Na ten backend, což jsou vlastně databáze, nějaká obslužná vrstva, generování APIčka, a na frontend, což jsou ty naše SSGčka. A říká se tomu bezhlavé nebo decoupled headless. Ten backend vlastně máme jeden a ten backend díky tady těm mikroservisám je schopný generovat zase prostě, co nás napadne. Klasický web, AMPčko, přímo nativní apky, které se napíšeme třeba v Reactu, jakýkoliv typ feedu, data na Xbox, do Alexy, do Google asistentu, na chytré televize, vlastně prostě cokoliv. Jediné, co my musíme udělat, tak je vybrat ten správný typ dát pro tu danou platformu. U těch coupled řešení, u těch monolitů, je problém s tím, že vlastně vy, když děláte upgrade CMSka, tak vždycky musíte udělat release i s tím designem, s těma maskama. Že vlastně není možný to v tom čase oddělit. U toho decoupled řešení vlastně my můžeme mít pořád stejnou verzi CMSka a měnit si designy, můžeme si přidávat funkce, jak chceme. Jo, ty časové osy se nám neprolínají. To stejný vlastně. Děláme upgrade CMSka, můžeme vyměňovat jednotlivý frontendový frameworky. Podle potřeby, podle aktuálního řešení, podle programátorů, podle klienta. Totéž se týká potom služeb, vlastně napojování. Uděláme redesign, přihodíme appku pro iOS, napojíme Roku, uděláme redesign, cokoliv. A to, na tom CMSku nejsme závislí, protože pořád nám stejně generuje data. Tady se dostávám právě k tomu řízení toho obsahu, kdy se v podstatě ten textový obsah já distribuju na ty konkrétní kanály, které ten textový obsah zvládají zobrazit, a nervu to na Xbox, kam nepotřebuju. Jo, a je to vlastně na úrovni těch API, že si je buď vystavuju, teda pokud máme API-driven CMS, tak si je vystavuju na ty konzumenty, které to jsou schopni zkonzumovat. U video obsahu to zase dávám pouze na ty služby, které video jsou schopny zpracovat. Pokud třeba k tomu videu mám nějaký doprovodný texty, dejme tomu přepis, tak už to potom můžu prostě nahodit klidně i na nějaký screen readery a třeba do Alexy, ale třeba u té Alexy nebo obecně u těch chytrých hecálků, tak je potřeba mít na paměti to, že je jim ten obsah potřeba dávat modifikovaný. Jo, typicky třeba u datumů, aby to nebylo 24.02.24, ale tam se musí poslat jiný obsah, jo, který vlastně bude rozumně přečtitelný. To stejný třeba u lokalit. Jo, takže vždycky, vlastně, když se posílají data tady do těch audio věcí, tak se musí upravit. Jo, aby tam prostě nebyly nesmysly v tom zvukový. U toho vlastního obsahu, tak my vlastně máme náš obsah. A ten náš obsah vlastně my můžeme buď střílet ven na web, na MPčko, do aplikací, ale zároveň ho můžeme posílat do jiných systémů, které nám třeba se starají o automatický otagování, což je třeba OpenCallé, nebo analytiku nad videama a spousta dalších. Jo? Čili vlastně my to nemusíme dávat pouze ven, ale můžeme to dávat i na zpracování jiným službám. A vlastně udělat potom syntézu. Content Hub, to už je věc, která se týká trošičku pokročilejší věci, do které už se šáhá třeba DMSko, Document Management System, kde my vlastně už máme centralizované informace, s kterými potom vlastně už pracujeme jako s celkem. A ten celek jsme schopni právě přes ty API, ty veřejné nebo neveřejné, postovat buď třeba na public data, typicky státní správa, nebo když děláte něco pro státní správu, musíte mít data nějakým způsobem otevřený. A to je vlastně většinou je to jednosměrná cesta, ale může být vlastně obousměrná, že můžete dělat automatický update vlastně zpátky do toho vašeho content hubu nebo do toho vašeho CMSka. Tady ty fan site, to je taková věc, když třeba máte nějaký zpřízněný sajty, a dejme tomu, vy publikujete nějaký článek a ten článek by se měl zobrazit na nějakých zpřátelených webech.
z nějakého důvodu, nevím z jakého, tak ve své podstatě vy u vás provedete změnu a ta změna je automaticky potom distribuována na ty sajty, takže vždycky je všude aktuální obsah. To stejný, pokud se na té nějaké fansajtě změní obsah, tak zase přes Appinu jste schopný a webhooky nebo jakoukoliv technologii jste schopný to vlastně dostat zpátky do toho content hubu a zase si to rozházet do těch svých částí, do AMPček, do webu a podobně. Tak, headless CMSka. Tady nějaký zase seznam, kde je spousta CMSek. Jednak jsou tam freewareové věci, jsou tam i potom, tak se potom podívejte na tu stránku. Tady nejsou zdaleka všechny, aby to dlouho nejelo. Takže tady se pak podívejte a asi tak jako největší nebo nejlepší CMSko, které mi vyšlo, je Strapi CMS. Tak a já bych teďka ještě to rozdělil na dva typy těch headless CMS. Jedno jsou grid-based a druhý jsou API-driven. Ty grid-based vlastně fungují a na principu, že zdroj dat jsou markdown soubory nebo JSONy. A vlastně všechno je nacpané fyzicky soubory v git repozitáři. A vy vlastně v podstatě máte kompletní kontrolu vlastně nad těma datama, co je vevnitř a jakákoliv změna těch dat vlastně přes klasický git commit je zanesená. Takže potom hodně rychlý rollbacky a jednoduchá práce, protože vlastně každý vývojář má nějaký git flow nastavený. Jo, ať už jde prostě klasický git flow nebo nějakou vlastní věc. A ve své podstatě si může postavit nad tím git repozitářem cokoliv. Jo, ať už si tam dá nějaký třeba Gatsby ho tam rozjede, nebo Grid sám, nebo Huga, je to úplně jedno. Ty data má v markdown souborech. Nevýhodou tady tohoto řešení je to, že většina tady těch SSGček nemá ty rozdílové rendery. Takže vždycky se přebildí všechno znovu a hlavně u těchto řešení musíte mít nějakou platformu, která vlastně nějaký runner, která spustí buď ten Node nebo to Goučko. Jo, a potom ten výsledek toho buildu potom publikuje na FTPko nebo na nějakou platformu, což je třeba Netlify. Jo, protože konkrétně v těchto případech pro ty malé projekty nebo pro projekty, kde není potřeba mít hodně časté updaty těch dat, tak já třeba používám kombinaci Forestry.io, což je dobře udělaný, jednoduchý headless CMSko, přesebový prohlížeč, je výrazně lepší než Netlify CMS. Jo, to umí prd. Jo, tohle to umí taky prd, ale umí to o trošičku hezčí a je to příjemnější. U těchto všech služeb, včetně GridSum je SSGčko, založený na výučku, a Netlify platforma, víceméně je to velice dobrá CDNka, která má i běhový prostředí. Takže ve své podstatě, když na Forestry uděláte nějakou úpravu obsahu, tak se pošle hook na Netlify, Netlify si spustí GridSum, udělá rebuild a sám si výsledky toho rebuildu hodí na CDNku. Takže ve své podstatě nepotřebujete hosting ani na file, ani na CMSko nic, stačí vám registrace na Forestry, na Netlify a Git repozitář. A tím vlastně pokryjete veškeré řešení. Konkrétně u toho GridSumu je výhoda v tom, jak je to na výučku a má to full render, ale opravdu full render. Tak veškerý SEO, který potřebujete, tam fyzicky je a samozřejmě má rehydrataci. Jo, takže třeba jste v seznamu novinek a má samozřejmě i prepared rendery. Takže když jste třeba v seznamu nějakých novinek, kliknete si dovnitř, tak pokud ten pre-render zapnete, tak on vám přednečte první novinky a funguje to na tom, že on si vlastně stáhne tu šablonu toho detailu novinek a pak už to tam hydratuje zase tím serializovaným JSONem. Jo, a je to úplně jednoduchý. Jo, pochopil jsem to já, ten GridSum. Nejsem programátor, upozorňuju. Tak, tady už je to zajímavější. Když potřebujete udělat větší obsah dát, nebo vám do toho furt někdo hrabe, nebo je víc editorů, tak tam už si nevystačí tady s tím klasickým GitBase, protože u toho GitBase poslední uložení vyhrává. A pak se potom složitě dělají merge mezi jednotlivýma a komitama. U tady těch API-driven, tak to jsou ve své podstatě něco jako velký CMSka. Jo? A jsou na různé úrovni složitosti, všichni zbývá 5 minut, kdy některé CMSka mají jazykový verze, content, některý mají řešený velice slušně řízení takový to publikační. Jo? Když třeba máte ve firmě nějakého kopíka, textaře, seáře a vlastně máte nějaký kolečko ve firmě,
kdy vám vlastně jednotlivý pozice musí ty texty schovat, jestli jsou v pořádku, jestli to má klíčové slova. Takže některé CMSka tohle to mají, spousta ne. Myslím, že Content to má, to tam má taky. A mají to slušně zpracovaný. Tak, co tady vlastně píšu ještě dál? Jo, tady ty limity. Spousta těch CMSek nelze nainstalovat jakoby u vás na mašině nebo někdy třeba na Heroku, ale musí, jsou vlastně hostované, jsou jako servisa. Takže je tam obrovský problém s tím, že jakmile třeba máte víc než 3 jazykové mutace, nebo že máte třeba víc uživatelů, tak se nedoplatíte. Ještě jsem tady zapomněl zmínit u toho Netlify nebo obecně u těch CDN, tak třeba na obrázky a na fajly je výborný Cloudinary. Jo, protože ve své podstatě třeba ten GridSum má plugin právě ten Sharpovej pro úpravu obrázků, ale zase proč? Jo, navíc vyhrál vlastně kombinace Netlify a Cloudinary je v tom, že oni o sobě ví, takže se vlastně nedoplikuje ta CDNka. A když tak se na to Cloudinary potom podívejte, protože to je obrovský mocný nástroj a pro většinu klientů zase stačí ta zadarmová verze, protože tam jsou obrovský množství přenesených dat v tom free režimu. Tak, závěr. Nevím, spíš asi potom upiva, upici, protože... Pivo není, jo? Tak asi potom upici a u něčeho. Protože je toho spousta a ve své podstatě můžeme se bavit o jednotlivých SSGčkách, o výhodách jednotlivých CMSek. Vlastně, když jsme ve firmě, jsme přecházeli na Jamstack, tak jsem měl ve výběru 70 CMSek. Jo? Z toho 2/3 jsem fyzicky měl instalovaný a otestovaný. Jo, jinak ještě musím strašně pochválit kluky z Kantika, protože mají super podporu. Jo, tam jsem se s klukama bavil hodně dlouho a jako dobrý. Tak a ještě jsem tam měl jednu takovou drobnost. Tohle vás bude asi hodně zajímat, pakliže uvažujete o nějakým headless CMSku, API driven. Obecně tady u těch API driven CMSek, pokud nejsou SASK, tak je kde to provozovat. Většina vývojářů to provozuje buď na Heroku, to nechcete se učit, den až dva, nebo se to provozuje na AWSku a dalších šílenostech, takže ve své podstatě potřebujete k tomu DevOpsáka, který to rozjede. Jo, celý vlastně tady ten šablostroj. Tohleto vám spustí instalaci toho strapy opravdu na jeden klik. Takže doporučuji si to zapamatovat, jestli to dát si do kalendáře a vyzkoušet si. Jinak strapy CMS mají na požadání na demand vlastně připravený build na test, ale mají ho jenom na hodinu. Takže asi tak.